Takže já vás vítám u prvního videa z GTA San Andreas. Je to video prostě z jednoho serveru, který není český, ale můžu dát IP do popisku videa. Tak a vybereme si, jaký chceme, jako za co chceme být buď pilot, tracker, coach driver, taxi driver, air traffic control. Je to podle bodů, můžete vidět, tady ty dva máte, jak máte 0 bodů, to už tam máte. Jo, je tu jeden Čech, no, vidíte. Čau. Já jsem si tady s ním skamarádil. Až budete mít 5 bodů, budete mít tohle, až 10, tak tohle a takhle až do 300, až budete 8 worker. Takže já jdu za pilota. Mu napíšu. To já se nezdívám, musím spawnout. Spawněte! Už. Já vím, že... Proč oni umí česky? To na Faron do toho může a já. Takže já poletím tady s tím malým letadlem Dodo. Ano. Hraju tady i s ním kamošem. A já jedu. Jo, já jsem zapomněl znamenovou reakci. Brzy. Tady dole vidět, že letíme na Alcatraz Pershing Gate. Sakra. Takže já letím. Je tenhle kousek, který chce. Oni to nazvali jako Alcatraz. Majitel tohohle serveru se na to hodně díval. Ale mě by zajímalo, kolik je tomu majitelovi tady na tom serveru. Hlavnímu majitelovi. Damage 98, jak tvoje licenci ničeho nedotkl. Tady vlastně... Sakra. Tady vlastně teď letíme... Podruhé letíme na Semper South Gate, to bude asi nějaká hora s dvěma vězněmi. Pasažéry, to což jsou vězni ti pasažéry. No, tak. Jedem. Kdyby aspoň teď na tom serveru byly letadla, do kterých bych mohli normálně piloti ale není to to. Jestli je, tak mi někdo napište do komentáře, jak se to letadlo jmenuje. Ano. Tak na to mám teda fakt super skill. Tady fakt někdo bliká. Jo, já jsem se myslel, máte to přehráda. Počkejte. Já se omlouvám. Já to proletím, ale jestli se mi to povede. Ale ono to sněží. Ne, tak nepovede. A já budu. Tak to budu mít málo peněz. Kolik mám ještě mil? Ještě 3000 mil a to s ním mám letět. Mě rozbitým křídlem. Uvidíme, jestli s ním doletíme. Jo, takhle, už vím, jak se to používá. Tak teda si myslím, a jinak mám takový menší parkour mod, ale nemůžu s ním skákat, jenom auta mám jako textury jiný, takže zase jako kdybyste to někdy uviděli, tak já se to omlouvám, ale možná se vám to bude líbit. Ještě 2000, no tak pár minut.
můžeme snad doletět. Takže to první video chci dělat takový jakoby na jeden server, kde se spíš hraje jako na lítání a tak, jako jezdění a to a nemůže se tady zabít, tak takové jsem chtěl udělat jako první video. A to jsem si mohl myslet, že to je na moři. Nad mořem. Já už vidím konec. Můžete vidět to ten takový červený sloupec. Jo, já nemám přistávat tady k ním moc. Když má rozbitý křídlo. Tak a snaž se přistát, tak ať nemůžeš, ať se nezabije. Jo, hej, dobře já. No, tak přišli jsme o pár peněz, ale jako 16 000 je taky dobrý. Nezničilo vůz než ten můj. Já dám lomeno a ban. No a tady vedle mě někde můžu ukázat, že se ten nedá zabít. To by jinak měl na hlavou healthy. Hele, co kdybych... jo, to je dobrý nápad, hele. A když se u nějakého, jako u nějaký... Já nevím, jak to říct. A ne, tady s tím ne. Já pojedu tady s tím zajdu, tohle je taky dobrý auto. Tak ten je hezčí. Jako... Kdybyste se Kdybyste se divili, jako kdybych nikdy nemluvil, tak je to proto, že já si do té hry za koukama nemluvím, takže já se možná za to budu omlouvat. Nejdřív si tady otevřeme lomeno open, dáme lomeno pork. Co? Nechápu. Ne. Já dám znovu jméno do něčeho open. Jedu. Teď si zavolá. Sakra. Barončí auto. Takže já dám moment. Jo, teď můžete něco slyšet. Protože já hraju i sci-fi game, takže to bych taky někdo mohl natočit. Jak hraju. Ale já to kašel, půjdu s taxíkem. Lomeno. Work. Vezmu pasažéry. Otevřeme si tady bránu tím, že dáme lomeno open. Bránu si jde dolů. A my můžeme jet. A je tady i nitro. Což je podle mě fakt super. A zkusím si pustit radio, ale jestli mi půjde. Ne, nejde. Nevadí. Komu by to mělo vadit? Já zkusím na to video ani dát pak nějakou hudbu. Pokusím se, jsem řekl, pokusím, než jej tam dám. To se ještě neví. No ne, to vede k nějakému baraku, to vypadá. Já musím jít na druhou stranu tamto, takže... Věď to. Já se napadám nitra. Si zákazníci stoleda, tak se ho když pojedu po něco, že? Vy víte, co tím myslím. Jo. Ale já potřebuji ještě jednu ulici dál. Najít ten most. Ještě ne.
Jo, teď. Takhle. Tož to vyjedeš. Ale i v pomalu. Pomalu a plynule musíme jet. Ať se naši zákaznice Já mám jednu úplně srandovní věc. Jo, to, že já mám spolužáka, my jsme byli ve 4. třídě. Já chodím teď do 6, omlouvám se, ale ve 4. třídě můj spolužák se zeptal, paní učitelko, můžu jít kakat? Já jsem to úplně, my jsme se celá třída úplně klamali. Ale na ní, jako nevím moc, co to je, jako třeba, na ní neví, co to je, ale já to vím, ale tady taky sněží, to je super. Tak jedeme zákazníci, tak teď to bude trošku nitro. Jadám. Já bych si pak mohl koupit GPS-ku, že? Když mám tolik peněz. Oh. Jaké on má ID, čekejte. Já jsem se připojil a on mi napsal. Já jsem dal jméno doma a nemyslím, že on dal jméno. Ale jestli oni vymazali chat. Jo, to je on. Jde 51. 51. Já mu nemůžu, protože nejsem VIP nebo admin, no to je teda super. Hostí. Tak tohle umím jenom já lidi. Hele, banka, super. Pokud nebude vadit, zákazníci asi jako odskočíme jenom tady do bankomatu. Čekejte tam. Dám enter. Dělej do čistě, jo už. Já to mám na 1. Z. Já jsem tam teď. 2500. Ježi, 12. Komuny. Já nemám mačka ten track, co byl pamětkem. Jej. To je asi vybrat peníze. Jenom tohle. Jo, takhle se to tam vloží. Takže vložil jsem si tam všechny moje penízky. A víte proč? Že když vy vlastně, Ježišimaria, když vydáte stop work, no, tak, když vydáte stop work, tak se vám odečte aspoň, vlastně se vám sečte všechny peníze, jako odečtou se, jako už nebudu mít. A když se uložíte do banky, tak můžete si to nechat, že tam vám to nic neukrade. Já potřebuju dojet tam a nevím, jak tam dojet, protože už tam není cesta a tady je takový okruh. Když vyjdu nahoru, jo, tam je cesta. Jak prostě nevíte, jo, kvůli bance jsem si žil. Nebojte zákazníci, pasažéři. Je taky dobrý. Mám v plánu si udělat webovou stránku Nike.cz.com nebo
Movement TV, mě to teď crashlo. Já se omlouvám, mě to crashlo, takže byl střih. Menší. A já teď jdu zkusit trackera. Se mi podaří, hele, no. Sakra. Mám nějaký auto, třeba to. Oh! Aj. I don't know if he's gonna... Ne, to ne. Já hledám nějaký traky. What the fuck is this? To je něco já. Yeah! Mani tu jsou auta jako od nich. To není něco od to je český styl. Nebo něco takového. Když chodíme po ulici, máme v sandálech ponožky. Nejsme jak židi a nemáme ufiklé předkošky. Pijem pivo, pijem rum, pijem vodku každý den. Rusko, Amerika, Čína, nikdo na nás nemáte. Ježiš, tak to mi letíte strašně pomalý. Na nás nemáte. My nejlépe hrajem hokej. Na nás nemáte. My nejvíc piva vypijem. Na nás nemáte. To kurva nemáte. Náš prezident je světoznámý. Krade pera, milujem řízky a taky salámy. To jsme my. Jsem zatraceně hrdý na to, že jsem Čech. Moje auto, ne vaše. Kdo neskáče, není Čech. Český styl. To je český styl. Český styl. To je český styl. Hej. Sexy frndy. Já hledám trak. Sexy frndy. Jako kamion. Ale nemůžu najít. Joke. Raz, dva, tři, čtyři. Já to od nich samozřejmě nebudu číst. Proč bych to dělal? Stejně jim jo, a tady je těžké docela. Tady je docela těžké dělat řidičák. Desítka, leze se, pak ještě jim. Co čumíš, frajere, chceš na ciferníku? Jestli mě požereš, hele jsem Jednička někomu musí dát nastání, nespí se předem a dráži Spartani. Ostrava jede, už to má správný vzor, jen počkej a ještě. Dobrý den, sportu zdar, fotbalu zvláště. 3-0 na rohy a jednak šulul, berte je přes nohy, liga je lig. Dnes jsem měl odpolední, tak jsem to půlnul, zacání šlape sedím na Valtecích. Zelená je tráva, rozhodčínek šepčí, Ostrava jede, Ostrava, kůla jede Ječína. Dětku mě jsem vstál, tak se ukážte, dobrý den, sportu zdar, fotbalu. Lumpového
Pražáky a Sparta, jaký za ty kilo, 7 banánů. Stojím dále Fredo, zapad na si a klopu, ten gol byl z Asidu, oni mu rozbít humbu, kde je ten autokar, pro píšnou pláště, dobrý den, sportu stát fotbalu. Výjimečný Pátr, no ty v tom báňáku, fotbalu rozumíš, jako záda kladáku, tak než vají, Já, můj kámoš, Skypu a jeden. jinak se neubrání, pak ti kuká. Nebo i vy, možná, ale to jsou umí, ten čtyři. umí, hej, vrstní šestovalej, Tady šestu vláda rumí, No, jako já bych jí ukázal, na šachtu s nima, dobrý Já den, jedu. sportu stát, fotbal je prýma, Bum, headshot. Ne, teď jsem to trošku lagu. Taky ty chvíli. Pokud jsem zpátky, teď zde mě to nemělo lagovat. Možná to nelagovat. Myslím, že něco zjistím. Korporál pilot, pak budu pilot, Sergej, potom budu, až budu mít skore 30, hele, a my tady máme, tak to je, Maria, to není normální. Jak říká Hector, loket v oknu, vypnou a neřešit hovno. A haters, uprdele, celá republika ví, že mám se skvěle. Jedu longboard, Ray-Ban, brejle a tepláky, co Nightwork vyhodili po show. Longboard, Ray-Ban, brejle a blondýny, Jo, mám ho, to je dobré. malý velký zadky, bikiny, plavky, češky, slovenky a aziatky. Jo, líbí se mi podpadky, ale ke mně domů vem si žabky. Chci tě celou, jo, chci tě celou, alien. A vezmu tě sebou, To je hustý. nedá se tu bavit s někým jiným než s tebou. Arrogantní ladies mě serou. Jsi nice girl, já wild boy. Tak to se mi hodně já jako náboj. líbí. Sexy, ale nemůžeš mě rozbít. Jackson, Thriller, vstanou jako zombie. A jak se mám dostat tam? Jedu bomby. Oh my god, ono... Víte, co to má? Umíte tohle? Wow, tohle neumí nikdo. Ruky hore, kdo kalí jako zombie. Ruky hore, kdo nejde rozbít. Ruky hore, kdo kalí jako zombie. Raz, dva, tři, jedu bomby. Ruky hore, kdo kalí jako zombie. Ruky hore, kdo nejde rozbít. Ruky hore, kdo kalí jako zombie. Raz, dva, tři, jedu bomby. To vypadá, jak kdybych to dělal hodně. Ale na to už radši nebudu nikdy dělat. Já si tady počím zelený vrtulník. Loket z okna, vypnout a neřešit hovno. A haters, furt Teda, uprdele, to celá může být republika taky ví, že mám se zajímavé. skvěle. Jedu kolo běžka, Gucci brejle, kolo běžka, štýl, tečka, Já kolo jak běžka, jsem chceš mě, Počkej, co baby, když tam slim mám? fit jeans, snapback, tečka. No, Nedělám pozy kvůli vám, kupuju co chci sám, ne abych ukazoval, že na to mám. Tady si můžem do... Znám lidi, co mají prachy stejně jsem máš teď, to je hustý. Ty jo, že máš tam na to druhé. Hezká, ale když nevíš, co k ní, vypadáš jak stezka. Nevím, proč nám to nehraje. Pistol, já náboj. Sexy, ale nemůžeš mě rozpít. Jackson, Thriller, vstanou jako zombie. Jedu bomby. Ty to je naše! Ne, vrtulníku! Nastartuj si, dělej. Já radši jdu pryč tohle území. Já to není normálně, my tady nemáme ani vlbety.
prostě nemáme ani blbé, jak se tomu říká. Hustý. No. Já letím a hledám. No třeba teď zas. No, teď to má hustý. Tak tohle umím jenom. Tak. Wow. Já mám židli. A nebo tak. Celé spadly. No, nebo. Takže já jsem mluvil, mě to crashlo znovu a... prostě mi to crashlo. Já nevím proč. Docela často mi to crashuje. Já nevím proč. Ale něco mám asi s kompem. Něco se musím hádat zase napravu. Tak si musím dát nové hry. To je český styl. Takže já to čistím, abyste to neviděli moje heslo. Poka, Chodíme po patky, ulici, máme v sandálech ponožky. Sakra, Nejsme jak Čechy. židi a nemáme Koupil ufiklé jsem spatky, předkošky. takže Pijem pivo, jsem pijem rum, pilota, pijem vodku spavneme každý se. den. Rusko, Amerika, Čína, nikdo. Na nás nemáte. Počkejte, co? My jsme Češi, my jsme nej. Na nás nemáte. My nejlépe hrajeme hokej. Na nás nemáte. My nejvíc piva vypijem. Na nás nemáte. To kurva nemáte. Náš prezident je světoznámý. Krade pera, milujem hřízky a taky salámy. To jsme my. Jsem zatraceně hrdý na to, že jsem Čech. Kdo neskáče, není Čech. Český styl. To je český styl. Český styl. To je český styl. Sexy frndy. Teď vypadalo jako opera, jako to písmenko. Hej. Ale Alcatraz. Sexy frndy. Hustý. Wow! Tohle je fakt spašený letadlo. Tak to prolej, ty potvora. Už. Ono to bylo nade mnou. Hustý. Já s tím neumím lítat. Mi pomozte. Jde na bombardování Ruska tohle. Je tak ono je to u země. Ne! Help me, yes. Ono to tady pořád bliká, já nevím proč. A nebo tady ten server mi asi nějak škodí. To je taky nízko, takže ne. Do něče... Tady s tím hej fakt neumím, tady k tomu hej, no. Takže já si do toho trefím, mi to znovu crashne.
To není normální. Co je to? To je cesta. Teď mi to zase musí lagovat. Hej, oh my god! Čekaj. I'm back. Doufám, že už se mi to teď nebude lagovat, tak jak předtím, a půjde mi to. Oh my god! No, hej, tohle možná. Nikdo... Do ničeho! Tak, takhle. Jo! Ne! Ono je to pod tím. Já jsem už na toho metodu přišel, hej. Jo, tak to bylo. Jsem to proletěl. Jo, tak už. Nás to trošku laglo. Oh. Tak ono to tam. Ale Adam, to český jméno. Hustý. I want to do. Nevěřím. Teď nevěřím. Fakt, já nevěřím. Já zkusím si tady předtím Tribuna na stání, nespí se a dráži Spartani. Ostrava jede, když to má správný vzor, jen počkej až tě. Takže já bych s váma tento díl rozloučil. Nezapomeňte dávat lajky, odběry a takové věci. 3-0 na rohy a jednak šulou, berte je přes nohy, líkaje lík. Teda pokud vám to video to líbil, nezapomeňte like, odběr, uvidíme se v dalších videích, takže a čus.